Naše planeta je plná tajemství, ztracené civilizace, které kdysi vládly svému světu, ale dnes po nich zbyly jen střípky. Co nám jejich ruiny mohou říct o jejich životě? A jak je možné, že i přes pokročilé technologie zmizely? V dnešním videu se podíváme na 7 nejzáhadnějších zaniklých civilizací. Jejichž příběhy zůstávají zahaleny tajemstvím. Proč zmizely? Byla to válka, přírodní katastrofy nebo něco, co ani dnes nedokážeme pochopit? Pojďme odhalit jejich nevyřešené příběhy. Sangxingdui, Čína. Sangxingdui je jednou z největších archeologických záhad Číny. Tato civilizace, která vzkvétala mezi roky 2800 až 1100 před naším letopočtem, zanechala po sobě poklady, které nikde jinde na světě nenajdeme. Jejich obří bronzové masky, některé až 3 metry vysoké, mají výrazné oči a rysy, které se nepodobají žádným lidským obličejům. Někteří teoretici dokonce spekulují, že mohli uctívat nadpozemské bytosti. Co je ale nejzajímavější, tato civilizace byla zcela izolovaná od ostatních tehdejších kultur. Jak dokázali získat tak pokročilé znalosti? Jedna z teorií tvrdí, že zemětřesení změnilo tok řeky, což zničilo jejich města. Jiní věří, že byli obětí náhlé války, a přesto o nich v historických záznamech není žádná zmínka. Sangxingdui nám ukazuje, že i ti, kteří žili na okraji známého světa, mohli vytvořit civilizace plné inovací a tajemství. Göbekli Tepe v Turecku je místo, které přepisuje dějiny. Tento chrám, postavený před více než 12 000 lety, byl vytvořen v době, kdy lidé byli ještě lovci a sběrači. Jak mohli lidé bez pokročilých nástrojů a znalostí vytvořit tak složitou stavbu? Některé kamenné pilíře váží až 50 tun. Vědci se domnívají, že Göbekli Tepe mohl být centrem rituálů a uctívání. Ale proč byl nakonec zakopán pod zem? Jedna z teorií říká, že sami jeho stavitelé zakopali místo, aby ho ochránili před nepřáteli nebo přírodními vlivy. Další teorie naznačuje, že Göbekli Tepe byl obětován jako symbolický konec jedné éry, kdy lidé přecházeli na zemědělství. Je fascinující, že tento chrám existoval tisíce let před pyramidami nebo Stonehenge, což z něj dělá jeden z největších archeologických objevů všech dob. Cahokia byla největší předkolumbovské město Severní Ameriky. Nacházelo se poblíž dnešního Illinois a v době svého vrcholu, kolem roku 1200 našeho letopočtu, mělo více než 20 000 obyvatel. Město bylo centrem kultury, obchodu a náboženství. Jeho obyvatelé postavili obrovské zemní valy, z nichž největší, známý jako Monks Mound, je dodnes největší zemní struktura v Severní Americe. Ale co vedlo k jeho pádu? Někteří historici věří, že Cahokia čelila ekologickým problémům. Odlesnění a vyčerpání zdrojů mohly způsobit hladomor. Další teorie naznačují, že sociální napětí nebo klimatické změny přinutily obyvatele opustit město. A co je nejzáhadnější? Cahokia neměla žádný psaný jazyk, takže vše, co víme, pochází z archeologických nálezů. Velikonoční ostrov, známý jako Rapa Nui, leží tisíce kilometrů od nejbližší pevniny. Navzdory této izolaci vytvořila jeho civilizace něco neuvěřitelného. Monumentální sochy Moai. Tyto obří kamenné hlavy, z nichž některé váží přes 80 tun, jsou symbolem ostrova. Ale jak byly tyto sochy přesouvány na vzdálenosti desítek kilometrů bez moderní techniky? Jedna z teorií tvrdí, že obyvatelé používali speciální dřevěné konstrukce a lanové systémy, aby sochy doslova chodily. Jiná teorie mluví o nadpřirozené moci, kterou lidé Moai přisuzovali. Ale co vedlo k zániku této civilizace? Jedna z teorií naznačuje ekologickou katastrofu. Obyvatelé údajně vykáceli všechny stromy na ostrově, což vedlo k erozi půdy a nedostatku zdrojů. Jiní tvrdí, že příčinou byla válka mezi klany nebo příchod Evropanů, kteří přinesli nemoci a zotročili místní obyvatele. A co samotné Moai? O jejich skutečném významu se stále vedou debaty. Byli to strážci ostrova, symboly předků nebo něco úplně jiného? Mohendžodaro, jedno z nejpokročilejších měst starověkého světa, nachází se na území dnešního Pákistánu. Tato civilizace vzkvétala mezi lety 2600 až 1900 před naším letopočtem a byla známá svou vyspělou urbanizací. Město mělo plánované ulice, kanalizační systémy a dokonce koupelny v domech, což bylo tehdy nevídané. Ale co způsobilo jeho náhlý zánik?
Někteří historici věří, že město zničila přírodní katastrofa, například povodně způsobené změnou toku řeky Indus. Jiní spekulují, že obyvatelé čelili invazi nebo vnitřním konfliktům. Co je ale nejzajímavější, v Mohendžodáru nebyly nalezeny žádné paláce, chrámy ani vojenské pevnosti. To naznačuje, že tato civilizace mohla být mírumilovná, s rovnostářskou společností. Dodnes zůstává mnoho otázek nezodpovězených. Jak mohli lidé v době bronzové vytvořit tak pokročilou infrastrukturu? A co způsobilo jejich konečný úpadek? Nabta Playa je starověké naleziště v egyptské poušti starší než Stonehenge. Bylo postaveno kolem roku 6000 před naším letopočtem a dokazuje, že naši předkové měli pokročilé znalosti astronomie. Kamenné kruhy a jejich zarovnání s hvězdami ukazují, že lidé na tomto místě sledovali pohyby nebeských těles a možná používali tento prostor jako první známý astronomický kalendář. Ale kdo byli tito lidé? Nabta Playa byla domovem pastevců a lovců, kteří přežívali v oblasti, která byla tehdy úrodná a plná vody. Změna klimatu a příchod sucha je však pravděpodobně donutila místo opustit. Nabta Playa je fascinující příklad toho, jak byli naši předkové propojeni s přírodou a vesmírem, ale otázky zůstávají. Co všechno věděli o hvězdách a planetách a jak se jejich znalosti ztratily? Olmékové, jedna z prvních velkých civilizací Střední Ameriky, zanechali za sebou fascinující dědictví. Jejich obří kamenné hlavy, některé vážící až 50 tun, zůstávají jednou z největších archeologických záhad. Tato civilizace existovala mezi lety 1500 až 400 před naším letopočtem a stala se základem pro kultury, jako byly Majové a Aztékové. Vytvořili první známý kalendář v Mesoamerice a jejich umění i architektura ovlivnily celé regiony. Co je ale nejzáhadnější, je jejich náhlý zánik. Někteří historici spekulují, že mohlo jít o přírodní katastrofu, jako zemětřesení nebo záplavy. Jiní tvrdí, že jejich civilizaci zničila válka nebo změny klimatu. Olmékové byli první, kdo v tomto regionu vytvořil komplexní společnost a jejich vliv je patrný dodnes, ale jaké další tajemství ukrývají jejich kamenné hlavy a hieroglyfy? Co může archeologie odhalit v budoucnu? Archeologie nám pomáhá pochopit minulost, ale co budoucnost? Díky moderním technologiím může věda odhalit neuvěřitelné objevy, které přepíšou naše chápání dějin. Jaké příběhy skrývá naše planeta a co můžeme očekávat, že objevíme? Pojďme se podívat, co by archeologie mohla odhalit v budoucnu. Naše planeta je plná ztracených civilizací, které čekají na své objevení. Technologie jako lidar už dnes odhaluje skrytá města v amazonských džunglích a pod pouštními písky. Velká část našich dějin je také ukryta pod vodou. Zatopené přístavy, starověká města nebo dokonce bajná Atlantida by mohly být odhaleny díky podmořským výzkumům a pokročilým sonarovým technologiím. Rozluštění starověkých písem, nevyřešená písma, jako například induské písmo nebo Rongorongo z Velikonočního ostrova, stále odolávají pokusům o rozluštění. Budoucí technologie, jako je umělá inteligence, mohou prolomit tyto kódy a odhalit, co se nám tyto civilizace snažily sdělit. Spektrální analýza zase může objevit skryté texty na starověkých dokumentech, které byly přepsány nebo vybledly. Tyto objevy by mohly přinést zcela nový pohled na minulost. Genetická a biologická analýza. DNA analýza už dnes odhaluje genetické propojení mezi dávnými národy. V budoucnu by mohly tyto technologie odhalit ještě více. Například jaké nemoci ovlivnily starověké populace nebo jak vypadaly ekosystémy minulosti. Také můžeme zjistit, jak se lidé přizpůsobovali klimatickým změnám nebo co jedli. Každý vzorek DNA je jako časová kapsle, která čeká na své odhalení. Virtuální rekonstrukce minulosti. Budoucnost archeologie není jen o vykopávkách. Díky digitální archeologii můžeme rekonstruovat starověká města tak, jak vypadala před 1000 lety. Představte si, že navštívíte starověký Řím nebo Mohendžodaro přes virtuální realitu, prohlédnete si chrámy, ulice a každodenní život tak, jako byste tam byli. Tato technologie nám může ukázat historii způsobem, jaký jsme si dříve neuměli představit. Neobjevené civilizace. Navzdory všemu, co už víme, existují civilizace, které zatím zůstávají neobjevené. Archeologové se domnívají, že v amazonské džungli může být ukryto až 20 neprozkoumaných měst. Podobně i podmořský výzkum odhaluje záhadné struktury, které naznačují přítomnost starověkých osad. Například Yonaguni monument v Japonsku může být ztraceným městem, které čeká na své prozkoumání. Objevy mimo Zemi. Archeologie v budoucnu nemusí být omezena jen na Zemi.
Jakmile se lidstvo vydá dál do vesmíru, může vzniknout úplně nový obor, vesmírná archeologie. Na Marsu nebo Měsíci můžeme objevit důkazy o dávném životě, například fosilizované mikroorganismy. Mise jako Perseverance už dnes hledají stopy po vodě a organických látkách. Navíc se plánují mise k asteroidům, jako je Bennu, které mohou odhalit materiály staré miliardy let, možná i stopy o vzniku naší sluneční soustavy. Kdo ví, třeba jednoho dne najdeme důkazy, že nejsme ve vesmíru sami. Budoucnost archeologie je plná příslibů. Díky novým technologiím můžeme odhalit nejen ztracené civilizace, ale také porozumět našim předkům lépe než kdy předtím. Jaký objev podle vás přepíše dějiny? Napište mi do komentářů a nezapomeňte odebírat tento kanál.